Pojdem mnou, no, honem, pojď, pojď, mám tady kočičky, můžeš jít s kočičkama, jsou tady kočičky, já je tady mám, ty je tam, a dádo, no, a dádičko, a dádo, pojď za mnou, honem, pojď, tak hoči. Adélko, se na mamku. No a duš. No už měj se. No jo. No, takže to lepší. No. Aduš. Adulko. No, usměj se. Jo. No, usměj se. Jo, to je vončový. Lumpárny dělat. No.